Odřeží! Odřeží! Odřeží Hilary Výšvih! Potřetí. Bohužu. Píča. Já jsem... Kurva, kde je, vole? Hodil jsem kamzíka. Ne. Na ruky, jak když, takže krev. Co? Krev na ruky. Jsem hodil kamzíka. Já jsem se vrátil tady na stezku, mi to podjelo a bez rukavic, takže hned rukavice. A zpátky do toho, do boku, kde to, kde byla výše vidítá stopa, než tady tenhle, víš. Váň, kurva, Jirenko. Sutinka, sutinka. Říkal, co mě volá, jestli spadl jsi? Ty jsi čekal? Já jsem si myslel, že to je tvoje stopa, víš? To je pohled pro bohy. Pohled pro bohy. Třetí. Tady budu bydlet.